Hokejisté Mladé Boleslavy mají za sebou snový start do baráže o extraligu. V prvním utkání rozdrtili Kladno 6-1. Bruslaře hnali za vítězstvím 4000 diváků. Že domácí budou vládnout, bylo zřejmé už po první třetině. Hostujícího golmana Cháberu překonali Lenz, Výborný a Broš. Další góly přidali Pabiška, opět kapitán David Výborný a pohotově se trefil také Tomáš Nouza. Tak my jsme měli před Kladnem respekt a snažili jsme se hrát tu naši hru, kterou hrajeme doma, a dneska se to podařilo. Tak jo, 6-1 vypadá jednoznačně, ale samozřejmě tak jednoznačně to nebylo. A jak už jsem říkal, ten začátek byl hodně těžký a bylo to o tom, kdo dá první branku. Do branky domácích se po dlouhé době postavil Michal Valent, a to i přesto, že v play-off kvůli zranění neodchytal ani minutu. Včera trenéři povedali, že nastupím do brány, takže byl jsem rád a snažil jsem se chlapcům pomoct a jsem rád, že to vyšlo a že jsme vyhrali. A chalani hrají dneska parádně, klobouk dole, dali jsme góly. A po té prvé třetině bylo 3-0 a bylo to super, ale takýto zápas je těžký v tom, že musí se ten tým koncentrovat celých 60 minut. Máte 5-0 a myslíte si, že už je všechno spravené, ale tím pádem ten zápas je furt těžký, ale jsem rád, že jsme to zvládli a že jsme vyhrali. Překonat boleslavskou brankářskou zeď dokázal pouze Ivan Majeský v přesilovce. V kladenské šatně zavládlo po prohře velké zklamání. Na začátku nevypadalo nejhůř a jak jsme dostali ten první gol, zápětí druhý, tak najednou to sebevědomí Boleslavy šlo nahoru a my jsme místo sebevědomí měli prostě obavy o výsledek a takhle se nedá hrát. To je dlouhá soutěž, ta baráž, my na to musíme jenom rychle zapomenout a jít do toho úplně s jiným elánem. V pátek do Mladé Boleslavy přijede Olomouc, pak Bruslaře čekají 3 zápasy venku.